Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Na střední škole zemědělské a potravinářské v Klatovech připravili den otevřených dveří. Návštěvníci se tak mohli podrobně seznámit s provozem i jednotlivými studijními předměty. V budově v ulici Národních mučedníků se nechalo nahlédnout do několika tříd, kde byly připravené i nejrůznější ukázky. Veřejnost, žákyně a žáci měli možnost si prohlédnout nově vybudované učebny podle zaměření, to znamená k vidění byla učebna agropodnikání, kde měli možnost si udělat také nějaké soutěže, nějaké hádanky. K vidění byly nové moderní učební pomůcky, jako je GPS, zařízení pro vyměřování pozemků, drony a tak dále. Další učebnou byla učebna gastronomická, kde měli možnost žáci také ochutnat nějaké dobroty, které naši gastronomové a kuchařičišníci umí udělat. Dále byla k dispozici IoT učebna se zaměřením na výpočetní techniku právě pro obor ekonomika a podnikání. Dále byla učebna na veřejnosprávní činnost a ekologii a životní prostředí. A víte, jak je ten hmyz chytaj? Jak ho loví? Udělají paučina a když se mu ty koukají, tak se to hodí a správně, oni většinou ani tu paučinu při tom letu nevidí. Na nádvoří si bylo možné prohlédnout zemědělskou techniku, která tam byla vystavena. K vidění byly veškeré prostory naší školy, jak na studijních oborech, tak na učebních oborech a nástavbě. Dále pak centrum odborného výcviku, naše školní jídelna, penzion, restaurace, cukrárna, pekárna, naše zahradnictví. Dále byly k vidění ukázky učebních oborů cukrář, pekář, kuchař, číšník, kuchař, zahradník, zemědělec, farmář a řezník, kuzenář a nástavby oboru podnikání. Dále jsme se snažili ukázat široké veřejnosti a rodičům odborné dovednosti, které se žáci a žákyně učí. Byly k vidění naše automobily pro autoškolu a dále domov mládeže. Po celý den se zájemcům o studium věnovali jak vyučující, tak i sami studenti. Chtěl bych všem, kteří přišli, jak rodičům, žákům a žákyním a široké veřejnosti poděkovat, že si udělali ve svém nabitém programu čas a navštívili naši školu. Pokud vás nabídka zaujala, tak můžete podat přihlášku na naši školu. Vím, že jsem změnil systém přihlášek a doufám, že i vy rodiče, i my střední školy to zvládneme a přihlášky je možno podat do 20. února 2024. Těšíme se na vás. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.